Kromě vyhledávání textu a internetových stránek umí Google hledat i samostatné obrázky. V jeho databázi je téměř miliarda obrázků, které dokáže účinně třídit a nabídnout vám ty, které právě hledáte. Vyzkoušejme to. Na horní liště domovské stránky Google kliknete na odkaz obrázky a dostanete se na stránku pro vyhledávání obrázků. Do vyhledávacího políčka napíšete výraz jehož vyobrazení hledáte. Řekněme, že potřebujete obrázek jezevce. Zadáte výraz a stisknete Enter nebo kliknete na Vyhledat Googlem. Jak vidíte, Google vám nabídne miniatury obrázků, které odpovídají vašemu požadavku. Pod každým náhledem najdete jméno souboru, rozměry obrázku v pixlech, velikost souboru a adresu stránky, kde se obrázek nachází. Po kliknutí na miniaturu se dostanete na stránku, rozdělenou na dvě části. V horní části vidíte znovu miniaturu, tentokrát ale s podrobnějšími informacemi a odkazem Zobrazit obrázek v plné velikosti. A když se vrátíme zpátky, můžete si obrázek prohlédnout také v prostředí stránky, kde se nachází. Stránku vidíte ve spodní části. Další obrázky už si určitě dokážete najít sami. Hodně štěstí!